jsme v Zámeckém parku a právě dnes začíná první promítání letního kina. Česká komedie Hodinový manžel přilákala mnoho diváků. Paní starostka přivítala návštěvníky letního kina a také provedla některé zámkem. Ten byl zpřístupněn do 21 hodin. Dobrý večer, vážení a milí. Já jenom v krátkosti, samozřejmě vás tady už teď vítám. Jsem ráda, že už vás přibývá, kino se staví. Máme zde připraveno občerstvení, jako je grilovací, jako je pivečko, vínečko, samozřejmě i káva. A nezapomněli jsme i otevřít zámek, který je vlastně pro veřejnost otevřen i v tuto dobu. Takže se můžou návštěvníci podívat i v těchto nočních hodinách. Za mnou, když se podíváte, už je nachystané plátno, kde za malý okamžik začne promítání filmu Hodinový manžel. Promítalo se v zámecké zahradě, kde pro návštěvníky byly nachystány lavičky, židličky a volná místa k romantickému sezení na trávě. Diváku přišlo tolik, že se sedělo i na dekách a atmosféra letního kina byla dokonalá. Již od 17 hodin bylo nachystáno bohaté občerstvení. Grilované maso kuřecí i vepřové, tramské cigáro a hermelín. Nechybilo pivo, víno a nealkonápoje. Každý si mohl vybrat, na co měl chuť, a strávit tak příjemný večer v zámecké zahradě s přáteli či rodinou. Počasí přálo a atmosféra tohoto večera byla neopakovatelná. Poděkování patří pořadatelům zámecké a kulturní komisi, kteří tímto srdečně zvou na další promítání v zámecké zahradě 8. srpna. Z Neplachovic Karolina Budáčová. Všem ten je vypuštěný.